Jsme v Jihlavě na náměstí. Na gotickém těle klasicistní převleční. Původně ten důl byl takový ten typický pro Jihlavu hlinito dřevěný, že? A později byl jaksi vyšperkováván kamennými zdmi, hlavně obvodovými, které částečně zůstaly. Byl po těch obrovských požárech v 16. století zničen, tak jako prakticky celá gotická Jihlava všech těch fází, a byl nahrazen poměrně velmi rychle stavbami renesančními. A to je doklad toho, jak Jihlava byla bohatým městem, že během nějakých 40-50 let tady stála nová, krásná renesanční Jihlava. Mezi bosáží vchází dovnitř hlasatel, optik, nevěsta a do restaurace hladový pán. Jak dlouho tu tenhle obchod máte se svatebními šaty, myslím? V této budově mám obchod 4 roky. A jdou šaty na odbyt tady na náměstí? Mám hezkou výlohu a o šaty je zájem. Čili svatební šaty máme za sebou a teď budeme stoupat dál. Jaké tajemství skrývá tento dům? Bude to kulinářské tajemství. Čínská? Ne, to bude vietnamská kuchyně. Stoupám po jednoduchém schodišti do prvního patra a začíná mě obklopovat atmosféra exotiky. Hodina zeměpisu právě začíná. Schválně, jestli poznáte, do které země se teď vydáme. Tady zprávař může se občerstvit nejen tímto průčelím, ale především lahodnými jídly vietnamské kuchyně. Xin chao, an ko koe ko, an ko tek nuk se ko, tam pět. A to je nashledanou. Teď jsme v útrobách Jihlavského rozhlasu a po technicistních schodách vystoupáme do pop-artové galerie. Konceptuálně jsme vstoupili na schůdky, které připomínají industriální lešení, a na jejich konci vystoupíme v malé postmoderní galerii. Barevné pop-artové stěny a vybavení v high-tech stylu.